Od časných ranních hodin se před katedrálou svatého Ducha v Hradci Králové tísní spousty věřících, aby spatřili na vlastní oči skutečnost, že po 40 letech strádání biskup Karel Otčenášek bude slavnostně uveden na stolec královéhradeckého biskupa. Nejdůstojnější Otče, církev žádá, abys biskupa Karla Otčenáška, dosavadního apoštolského administrátora, uvedl do služby sídelního biskupa Královéhradecké diecéze. Máte pověření apoštolského stolce? Prečtějte je. Johannes Paulus, Jan Pavel, biskup služebníků božích, pozdrav a apoštolské požehnání ctihodnému bratru Karlu Otčenáškovi, doposud titulárnímu biskupu chersoneskému na Krétě a apoštolskému administrátoru Královéhradecké diecéze. Napokyn apoštolského stolce, určenému za pastýře téže diecéze, biskupu a ordináři. S velikou radostí poznáváme, že mnohá církevní společenství mají nyní před sebou šťastnější budoucnost. Věřící lid bude moci s větší svobodou konat své bohoslužby a projevovat zbožnost. Když se nyní vytvořily vhodné podmínky, je nám umožněno po velmi dlouhé době 34 let, níž zmíněna diecéze postrádala svého pastýře, s velikou duchovní radostí
postarat se o přidělení biskupa, aby za jeho vedení královéhradecká diecéze znovu rozkvetla. Rozvážili jsme, že je zcela vhodné svěřit tento úřad v plnosti tobě, ctihodný bratře, neboť si úkol apoštolského administrátora na pokyn svatého stolce již konal, a to rozvážně. Když jsme užili naše apoštolské pravomoci po zbavení tvých dřívějších závazků, totiž titul biskupa Chersonesu na Krétě a služby apoštolského administrátora, prohlašujeme tě za biskupa a pastýře diecéze královéhradecké. Rovněž s připomenutím práv a závazků, jež se spojují s tímto stavem dle norem posvátných kánonů. Nemusíš znovu opakovat vyznání víry, jen složíš přísahu věrnosti vůči nám a našim nástupcům na tomto apoštolském stolci podle stanovené formule a pošleš-li co nejdříve správně podepsanou a opatřenou pečetí kongregaci pro biskupy. S tvým vyvolením za diecezního biskupa, ať jsou seznámeni i klerici a věřící, které všechny už nyní povzbuzujeme, aby tě přijali, jak náleží, a spolu s tebou přispívali s novým elánem prací k prospěchu celého společenství církve. V závěru ti chceme projevit, ctihodný bratře, náklonnost svého srdce a s tebou se radovat, když nastupuješ tuto službu s výhledem na četné plody a velmi hojnou žeň, dáno v Římě u svatého Petra dne 21. měsíce prosince léta Páně 1989. 12. roku našeho pontifikátu. Dubna 1950 ve věku sotva 30 let byl vysvěcen na biskupa náš bratr Karel, který se dnes ujímá vedení této slavné diecéze.
tehdejší den měl být zážitkem radosti, tak jako je tato dnešní radostná událost, které dodává zvláštního lesku přítomnost pana prezidenta republiky, jehož zvě uctivě a srdečně zdravím, a účast vysokých prelátů, kněží, řeholníků, řeholnic i zbožných věřících. Tato místní církev musela čekat mnoho roku, aby dostala svého zákonitého pastýře. Musíme se proto trápit, žalovat, tím bychom šli proti duchu evangelia a proti výslovnému učení našeho Pána. Snažme se spíše vidět v případu biskupa Očenáška znamen po celém světě, ukazatele plné významu. Po lidské stránce nám jeho životní zkušenost pomáhá, abychom ocenili základní hodnoty, jako například svobodu a ve vlastním případě svobodu náboženskou a důstojnost lidské osoby, každé osoby, která je nezmazatelným odleskem Boží velikosti. Po duchovní stránce ty sám, bratře Karle, víš dobře, že každý apoštolát vyžaduje modlitev a oběti, aby byl bohatý ve svých plodech. Tyto roky odlučení od tvé diecéze, plné utrpení, ponížení, ale i modlitev, se stávají ideální přípravou pravidelného biskupského úřadu, ke kterému ti přejeme, aby byl plnožně. Jistě neopomeneš předat to všechno i svému kléru a svým věřícím, kteří ti odplatí větší láskou to, co se splnilo na tobě, jako i na apoštolek. Zvláštní radost mě a jistě i všem jste udělal vy, milý pane prezidente, kéž vám pán odplatí a vede vás dál v dobře započatém a nelehkém úkolu. Také těm, kteří s vámi upřímně spolupracují, ujišťujeme vás za celé východní Čechy, že za vámi stojíme a svými modlitbami vás budeme provázet i nadále. V neposlední řadě děkuji i těm, kdo při mně věrně stáli v minulých těžkých dobách, přestože řada jich byla kvůli mně vězněna, vyslýchána, byly u nich prováděny domovní prohlídky, byli všelijak postihováni. Mnozí z nich už jsou na věčnosti. Pán odplať všem bohatě a všem. Pane biskupe, blahopřeji vám k vašemu navrácení do vašeho biskupského stolce. Zároveň blahopřeji této diecézi, že má ve svém čele biskupa, a jsem rád, že jste to právě vy. Cítím se být tak trochu vaší ovečkou, neboť se v tomto kraji často zdržuji. Blahopřeji vám.
tak se končí z vůle nejvyššího pána 40leté utrpení králové hradeckého biskupa doktora Karla Očenáška. Dobrá,